Tak, další certifikát pro paní Novákovou. Počkej, co to děláš? Dělám certifikáty pro naše lidi z webináře. Áro, ty děláš automatizace. Proč tohle píšeš ručně? No jo, že bych to už nemusel dělat já. Tak si pojďme ukázat, jak to uděláme v N8N. Pojďme se společně podívat, jak udělat automatizaci, která generuje sama PDF, certifikáty nebo třeba vouchery slevový do e-shopu, vlastně cokoliv, co budete chtít generovat na míru pro vaše zákazníky, pro vaše zaměstnance, vlastně pro kohokoliv, kdo potřebuje na míru nějaký dokument, který má být opravdu na míru, je tam nějaký třeba kód, je tam nějaký jméno, je tam nějaký datum a podobně. A dneska se ukážeme, jak to zpracovat pomocí N8N, to znamená pomocí automatizačního programu a zároveň jak neplatit spoustu peněz nějakým externím aplikacím, které jsou za mě úplně hodně moc drahý. Ukážeme si, kolik zhruba stojí a to ušetření je ve stovkách dolarů měsíčně, takže rozhodně dávajte pozor a pojďme se podívat, jak to workflow vypadá, jak vypadá velmi jednoduše. Je tam jenom pár nodů, který za vás všechno udělají, takže věřím, že vás to bude bavit a že to můžete díky naší komunitě, kde toto workflow bude k dispozici, si jenom skopírovat, dát do vlastního N8N a používat během 3 minut. Takže pojďme na to. Jako první, tak v N8N je potřeba začít tím, že si vytvoříme workflow. Já už jsem si to workflow připravil a jak jsem říkal, v komunitě ho potom najdete. V popisku videa máte potom odkaz. A jako první, tak já začínám samozřejmě nějakým execute workflow, nějakým nějakými testovacíma datama. Já jsem si tam vytvořil testovací data, jméno a e-mail. E-mail zatím nebudeme používat, ale jméno se nám určitě hodí. Pak tam může být třeba nějaký ten voucher, třeba co budete mít generovaný, ten kód slevový pro e-shop, nebo nějaký datum, nějaký třeba ID, cokoliv, co vlastně budete potřebovat, tak tam samozřejmě můžete dát, abychom to vyzkoušeli. Pak, co je důležitý, tak ve všech těch workflow ideálně, když máte nějakou databázi toho, co jste vygenerovali, ať už to bude třeba právě v našem případě seznam certifikátů, kde bude třeba jméno, e-mail a to ID certifikátu, aby bylo třeba unikátní, takže to je tam nějaký vzoreček, který nám generuje IDčko certifikátu, buď tam máte vlastní IDčko nějaký, který máte třeba někde k dispozici, nebo se necháte vygenerovat pomocí tohoto skriptu, který samozřejmě z ChatGPT zvládnete levou zadní napsat. Já jsem tu teda vytvořil ten Excel, ten vypadá zhruba takto, tady už jsem zkoušel nějaký vlastně, co mi to vygenerovalo a dám tam jenom čistě jméno, e-mail, ID certifikát, propojíte to všechno s Google Console. Jak to propojit obecně, ty credentials v rámci N8N, tak samozřejmě najdete v naší komunitě, kde je vlastně i video, jak přesně vytvářet přístupové údaje pro Google Sheets, Google Drive a všechny tyhle ty Google vlastně aplikace. Tak, když máme teda hotovej přidávání vlastně řádků do Google Sheetu, to znamená, chceme vlastně vytvořit řádek v Google Sheetu, kde bude jméno, e-mail a ID certifikátu. To, jak tam ty data se dostanou, buď si napojíte to na e-shop, nebo to napojíte třeba na nějaký e-mail, prostě na nějaký trigger, se tomu říká, kdy se vlastně spustí to workflow a spustí se ta funkce, která tam přidává ty věci, tak to vložíme do Google Sheetu. Potom je potřeba skopírovat si file, konkrétně file toho certifikátu, jak vlastně má vypadat. Já, když jsem vlastně na tom přemýšlel, tak jsem říkal, potřebuji nějaký hezký design certifikátu, není nic jednoduššího, než jít do Canvy, napsat si do vyhledávání certificate v angličtině nebo i v češtině tam něco bude a najít si nějakou šablonu, která vám vyhovuje, která se vám líbí, i barevně třeba vám dává smysl, skopírovat si a vytvořit si vlastně nějaký svoje řešení třeba v češtině. Já jsem tady vytvořil už nějaký předdefinované věci, dát tam třeba svůj podpis pomocí nějakého fontu, nebo si samozřejmě na tabletu udělat vlastní podpis a vložit ho tam, to už je potom na vás. Mám vlastně během, dejme tomu 5 minut vytvořený design certifikátu a dám sdílet, dám stáhnout a tady ideálně, když si dáte PPTX, to znamená PowerPointová prezentace, že budeme používat PowerPointovou prezentaci, respektive Google Slides pro generování našich certifikátů. Takže stáhneme v PPTX a potom půjdeme na Google Drive, tam ten soubor nahrajeme a otevřeme si ho pomocí Google Slides. Je už velmi důležitý používat Google Slides, ne přímo to PPTX a v rámci Google Slides, tak se vám vlastně otevře ta PowerPointová prezentace
A tady je potřeba potom udělat pár změn. Konkrétně my budeme dělat to, že ten soubor skopírujeme, co vlastně vzniknul díky té kanvě, a potřebujeme nahradit různý ty bodíky v rámci toho PDF certifikátu nahradit za vlastně nějaký vaše konkrétní data. To znamená, dejme tomu name, tak bude to jméno toho vašeho klienta, zákazníka, toho absolventa toho kurzu, nebo co to bude. Pak třeba tady může být i sebře jména těch lektorů změněný, nebo třeba datum vystavení. V případě, že jsem si dal vlastně nějaký kód, který vlastně dělá unikátnost toho certifikátu, a pokud třeba chcete si ověřit, že ten certifikát je validní, že je v pořádku, tak když vám ten certifikát někdo třeba ukáže a řekne, já dám certifikát, vy si ten kód skopírujete a ty se do toho Excelu, pokud to nenajde, tak on si ten certifikát vymyslel, jenom si ho vlastně jakoby zmanipuloval a skopíroval, sfalšoval, ale pokud ten kód existuje, tak samozřejmě už je to, víte, že to díky vám, že jste to vygenerovali, tím pádem máte to i bezpečný ten certifikát. Takže je potřeba tam nějaký proměnný. Já jsem použil takhle ty hratý závorky a velkýma písmenama name, to je čistě na vás, to tam potom vydáte. Je pak potřeba i v N8N to samozřejmě opravit, aby to bylo stejný. No a bude to dělat to, že to skopírujete tuto Google Slides prezentaci, nahradíte tam ty různý proměnné za to, co vlastně vy chcete, to znamená jméno, datum a kód, pak to vygeneruje do PDFka. Což znamená copy file, neboli teda skopírování té Google Slides prezentace. Je tam to důležitý proto, že i kdybyste to nekopírovali, tak vlastně se přepisujete pořád ten samý dokument jinýma jménama a tím pádem by se vám úplně ztratil ta proměna name, date a code. Tím pádem potřeba skopírovat, tam do toho si šahat, vygenerovat si PDFko, pak ten soubor smazat a takhle pořád dokola s každou tou automatizací, která se spustí, tak se vygeneruje takovýhle postup. Takže jsme to jenom si skopírovali, tady jsem dal nějaký název, který je čistě na vás, ideálně by byl unikátní, což víme, že IDčko by mělo být víceméně unikátní, to hodně dlouhá směs písmen a číslic, takže ta pravděpodobnost, že by to vlastně bylo stejný, je minimální. Kam to vložíte, tak já jsem si udělal na mém disku, na Google Drive složku, certifikáty a tam se to vlastně bude ukládat. Tak, pak to je důležitá funkce, která se jmenuje Replace Text in a Presentation, to znamená vlastně my budeme ty různý proměny nahrazovat právě těma datama, co my máme v tom našem vstupu, to znamená ať už toho e-mailu, z e-shopu nebo právě z těch testovacích dat. A konkrétně proměnou name tak nahradíme tímto textem, to znamená Honza Evžen Vomáčka. Potom date, tak tam dáme datum dnešní, kdy se vlastně vygeneroval to konkrétní datum, co vlastně se vytváří ten certifikát. A je tam to i nastavené, aby to bylo v českém jazyce, respektive v českém formátu, takže aby to prostě vypadalo dobře na tom certifikátu. A poslední tak je code. A code vlastně jsme si už vygenerovali v předchozím nodu, to znamená v tom Excelu, kde vlastně máme nějaký to IDčko, který dělá unikátnost toho certifikátu a zabezpečí, že vlastně ten certifikát nebude sfalšovaný. Potom ten soubor stáhneme, abychom měli hotovou vlastně, ta prezentace se vlastně nahradila těma různýma proměnejma, co my máme v tom vstupu. Stáhne se to pomocí do PDFka, pomocí tohoto nodu a máme najednou hotový PDFko. To PDFko zatím si držíme tady v N8N, abychom ho někam nahráli zpátky na ten Google disk, tak dáme upload file, nahrajeme ten soubor do opět složky, kam budeme potřebovat. Já tady mám složku právě ty my certificates nebo certificates, kam se to PDF nahraje. Tady mám i nějaký název, jak jsem si to pojmenoval. Ideální je potřeba, aby tam opět ten název toho souboru byl unikátní, to znamená určitě tam dát jméno, to je fajn pro nějaký lidský oko, aby to přečetlo. Potom tam dám podtržítko a pak tam dám ID toho certifikátu, což je víceméně unikátní. To znamená, že pravděpodobnost, že by jeden člověk měl 2 certifikáty se stejným ID je velmi malá pravděpodobnost, tím pádem si to dovolím tam takhle nazvat. A pak tam ještě dám certifikát, což už je víceméně asi nadbytečný, ale může být. A tečka PDF, protože to je PDFko. Nahraju to zpátky na Google disk, pak to budu shareovat, to znamená, je potřeba sdílet ten odkaz nebo ten soubor, aby vznikl odkaz, který se dá sdílet, který můžu poslat tomu zákazníkovi, aby se ten certifikát mohl stáhnout, aby ho mohl vidět a mohl potom si vytisknout nebo prostě používat dál. Takže jenom dávám, že kdokoliv může číst tento soubor, je důležité na to reader, ne třeba writer nebo tak, aby to mohli smazat ten váš soubor. Takže jenom čistě pro čtecí účely.
Poslední věc, takový uklízení po sobě, a to je, že už není potřeba mít vytvořený ten Google Slides, který jsme nahradili těma proměnejma, tak ten už není potřeba mít vytvořený, takže ho můžeme smazat, protože máme tu šablonu, tu necháváme být, tu nemažeme samozřejmě. My jsme si tu šablonu skopírovali a nahradili tam ty proměnný, takže my smažeme ten pomocný Google Slides, protože samotný soubor, samotný ten certifikát už máme v PDF-ku vytvořený a nahraný, takže ten nemažeme, my mažeme to mezi šablonou a mezi tím PDFkem, co už je vyhotovený. To je ten Google Slides, který jsme nahradili pomocí těch proměnných. Takže jsme smazali ten soubor a pak už jenom přidáme poslední věc, a to je certifikát, respektive URL certifikátu, abychom v tom Excelu měli i vlastně uložený, kde ten certifikát může najít a může se rovnou prohlídnout. Takhle velmi jednoduše vypadá workflow, který funguje, který vlastně je 100% zdarma, není tam žádná placená služba, všechno pomocí Google aplikací. Já vlastně ani nemám žádnou placenou verzi. Google všechno běží na klasickém Gmailu, takže všechno je úplně zdarma. Limity tam jsou velmi vysoký, mám pocit, že to je nějakých 10 000 API callů za den, to znamená, že můžete vytvořit opravdu velké množství certifikátů, takže případně se potom na ten limit navýšit úplně v pohodě. Mám pocit, že ani není potřeba nějakým způsobem za to platit, jenom je potřeba tam udělat nějaké výjimky nebo třeba snížit počet requestů, ale je to určitě velké množství na to, jak je to zdarma. Tak jo, teď vám to ještě ukážu, jak to vypadá v praxi, dáme teda execute workflow a uvidíme, co se nám stane. To znamená, jak jsem říkal, vytvoří se teďka řádek v Excelu, pak se skopíruje ten soubor Google Slides, ta šablona, nahradí se ten text, stáhne se to do PDFka, to PDF se nahraje na Google Disk, pak se bude sdílet to PDF se všema lidma na světě, aby to mohl kdokoliv otevřít, ale ne smazat. Smaže se ten pomocný soubor, který se vlastně tady vytvořil v tom copy file, a přidá se odkaz do Excelu. Když půjdeme do toho Excelu, tak tady vidíme, že už se nám vytvořil Honza Evžen Vomáčka, je tady nějaký mail, je tady ID certifikátu a je tady odkaz na můj certifikát. Když ho otevřu, tak vidím, že se mi vložil Honza Evžen Vomáčka, dal se mi tam dnešní datum a tady mám ID certifikátu. Tam třeba může být právě nějaký vygenerovaný kód do vašeho e-shopu, který bude unikátní pro konkrétního člověka. Pak tam třeba dáte, že platí pouze 7 dní, tak tam dáte platnost dnes plus 7 dnů pomocí opět funkce JavaScriptu, s čím vám pomůže ChatGPT nebo Gemini a podobný AI modely. Přímo máte hotový i voucher, který generuje vlastně pro klienty konkrétní nějaký slovy kupon do vašeho e-shopu. Takže takhle velmi jednoduše fungují certifikáty. Nyní asi potom tomu potřeba moc dodávat. Co ještě mě teda napadá, tak je nějaký srovnání s tou konkurencí v úzovkách, co jsme třeba používali i my, když jsme vlastně dělali když děláme třeba webináře pro For Classmates, tak vlastně generujeme pro ty účastníky na webináři certifikáty a těch účastníků tam máme třeba 5000 měsíčně a vlastně všem generovat certifikáty ručně je úplně nemožný a ať už ručně tím, že budeme to psát, nebo i ručně tím, že to budeme někde klikat, nebo nějak automatizovat a potřebujeme ten certifikát vlastně třeba přišel i do hodiny od toho, co na tom webináři byli, což opět je nemožný. Pokud ten webinář prostě běží každý den, každý týden, tak to bychom nedělali nic jiného, než jenom dělali certifikáty. Takže jsme využívali aplikace externích stran, když jsme zahájili tuto automatizaci v rámci N8N. Používali jsme několik aplikací, tady třeba Banner Bear, tak abyste nevěděli, kolik to zhruba může stát, tak tady můžete jenom vidět pro ukázku, že 1000 kreditů, to znamená vlastně vytvoření nějakých PDFek a podobně, tak stojí $50 měsíčně. To znamená, pokud máte 1000 certifikátů měsíčně, tak to stojí $50. V našem případě to bylo 5000 plus minus, to znamená tady asi nejmenší 10 000, tak to stojí nějakých $150 měsíčně. Jenom za to, že vlastně děláme ty certifikáty. Takže mezi těma dvěma částkama jsme se museli pohybovat, což jsme se pohybovali. A platili jsme možná ještě jako víc, protože jsme platili ještě za jinou aplikaci, ta je ještě relativně levná. Ale má to napojení na REST API a podobně, takže jako pokud máte těch API callů málo, tak ale pořád N8N stojí $25 měsíčně, mám pocit, přes to cloudové řešení, případně je úplně zdarma N8N, respektive za jakých $5-7 měsíčně, když to máte na vlastním serveru, což jak si udělat vlastní server pro N8N, tak najdete opět v komunitě, v popisku máte odkaz na komunitu, kam se můžete přidat a ukazujeme vám právě nejen to, jak mít vlastní N8N, ale jak ho i používat právě například na PDF generování, na generování hlasu a tak dále. Je tam toho opravdu spousta. Takže vidíte, že minimálně ušetříte jenom tím, že budete dělat
fakt pár certifikátů měsíčně, tak ušetříte, dejme tomu, nějakých $45 jenom za tuto jednu automatizaci. Pak tam máte další automatizaci, ale vy furt platíte $7 za všechny ty automatizace dohromady. Takže pak tam to ušetření je ve stovkách dolarů měsíčně a máte to i pod kontrolou, nejste vázaní na žádnou třetí stranu, jako je Bannerbear, který může nějakým způsobem prostě to vypnout, přestat fungovat, když to Google jako nebude jen tak končit. Takže to rozhodně má větší pro mě důvěryhodnost než nějaký Bannerbear. Pak tady je třeba nějaký Certifier, to jsme vlastně používali my. Tam můžete vidět, že tady je důležitý 10 000 certifikátů za rok, to znamená, je to měsíčně méně než 1000, tak stojí $150. To jsme vlastně používali my. To bylo úplně příšerný a šílený. Takže pokud bychom my chtěli třeba mít 5000 měsíčně, tak je to 60 000 za rok, což tady ani nemají tu možnost. Tak bychom platili $400 měsíčně. To je úplně neskutečný, takže rozhodně se vyplatí mít N8N a mít tam automatizaci, která funguje téměř neomezeně, velmi rychle a zdarma. Tak, pak tady mám nějakou další Placid app, tady o $1000 kreditů za $40 a mám pocit, že tady jsem i dočetl, že co kredit, nebo co PDF, tak jsou 2 kredity, to znamená nějakých 12 vlastně PDF-ek máte za měsíc za $40, takže pokud bychom chtěli 12 000 PDF měsíčně, tak to stojí $90, opět zase částka, která je prostě vysoká, menší než u toho prvního, ale přeci jen. Pak to je templated ještě, opět, když dám tady 1000 kreditů, $45, 5000 za $100 a tak dále. Takže ty částky jsou fakt vysoký a jenom za tu jednu malou kravinku platíte takovéhle peníze, tak mi to přijde úplná škoda. Takže jenom takhle ještě pro ukázku, že opravdu to šetří peníze a ty stovky dolarů prostě můžete investovat úplně někam jinam do reklamy nebo do čehokoliv dalšího. Takže tak. To workflow máte v komunitě, jak jsem říkal v popisku videa, stačí jenom skopírovat Ctrl+A, Ctrl+V a dát to do svého vlastního N8N, napojit si ty různý credentials neboli přístupy údaje a budete moct okamžitě používat tohoto řešení, jak jsem já pro vás vytvořil. Pro další videa určitě se mrkněte na další díly nebo do komunity a já se vás budu těšit u dalšího dílu. Zatím ahoj.